Pavla Šepková, Něco vymyslíme, Jonáši. Pohádka. Ohýnek krásně plápolal a odhazoval do vzduchu malé škodolibé jiskřičky, které se rády chytaly tatínkových šustákových kalhot, když přikládal polínka jeho nenechavým jazykům. Plamen září do tmy a zbarvuje maminčiny veselé tváře do červena. Hafíkovi už krásně proschl kožich po náročné plavbě a Jonášek si spokojeně opékal svou bramboru, na kterou se těšil celou zimu. Opékané brambory na ohničku mýval vůbec nejradši, mnohem radši než třeba buřty. Taková opečená brambora byla nejlepší, když měla slupku úplně černou, spálenou na uhel. Maminka neviděla ráda, když si Jonášek jídlo na ohni zbytečně přepaloval, protože to není zdravé. No ale když je to jen jednou za rok, dělá i ona, že to nevidí. Večer byl chladnější, ale i přesto příjemný. Cvrčci si povídali jeden přes druhého tak nahlas, že by docela překřičeli operetu jezerních žab, kterou si dámy kuňkalky cvičí poctivě každý večer. Oheň co chvilku přivábil nějakého toho komára, který celý hladový i Hafíkovi hvízdal do ucha: já tě píchnu. Když se večer dobře najedli a umyli si ruce špinavé od popela, bylo na čase jít spát. Letos měl Jonášek přichystaný svůj vlastní stan, protože už chtěl jako velký kluk spát sám. Tedy ne sám, ale s Hafíkem. Berme to jako takovou noční bojovku. Za úkol je ohlídat opevnění přes noc, aby se do něj nedostala cizí živá ani neživá duše, řekl Jonášek, klepl patami o sebe a zasalutoval velícímu důstojníkovi. Tatínek, co by velící důstojník řekl zvonivým hlasem: pohov a dohájan, oba. Tak. A tady máš baterku. Kdybys v noci cokoliv potřeboval, víš, kde nás najdeš. A ukázal prstem na stan, kde přespávali s maminkou. Jonášek na sebe navlékl pletený svetr, popadl baterku a zaplul i s Hafíkem do spacáku, který vonil jehličím a kouřem od ohně. Jonášek měl tuhle vůni moc rád. Připomínala totiž léto, výlety, koupání a maminku s tatínkem v obětí u ohně. Už zazněl jen bzučivý zvuk, to když tatínek zapnul zip u stanu a byl čas spát. Jenže Jonáškovi ani Hafíkovi se ještě spát nechtělo. Jonášek rozsvítil baterku, kterou postavil doprostřed stanu tak, aby ozářila celý prostor a bylo hezky vidět. Otevřel svou oblíbenou knížku s pohádkami a protože Hafík ještě neuměl číst, četl mu nálas. Tak třeba pohádka o opuštěné lampě. Kdysi dávno žila na jednom vlakovém nádraží stará opuštěná lampa. Už dlouho pod ní na lavičce nesedávali milenci, ani starý pán, který čekal na první ranní vlak. Nádraží bylo totiž už dávno zrušené. Už léta tudy neprofunila lokomotiva, nehoukala na pozdrav a nikdo nemával na přivítanou ani na rozloučenou. Koleje pomalu zarůstaly travou a strážní domek šednul a uvadal. Jen čas od času jste mohli slyšet bzučivou, osamělou píseň staré lampy, kterou si pobrukovala vždy, když vzpomínala na staré časy. Ten osudný večer se její světýlko rozblikalo, svítilo a zhasínalo sem a tam pořád dokola, až zhaslo úplně. To ticho a tma přivolali starého pána, který tam čekával na svůj vlak. Když odjel jeho poslední, odešel navždy a ani se nerozloučil. Lampa mívala ráda starého pána, voněl čerstvě opracovaným dřevem a hašlerkami.
Jeho tvář zdobily dlouhé bílé vousy a kulaté bříško natahovalo malou škvírku mezi knoflíky. Snad mu chtěli utéct z košile. Na tebe, děvče, zapomněli, řekl starý pán Lampě, když zahledl její smutný popraskaný lak a pohladil ji po štíhlém krku. To v Lampě probudilo starou vzpomínku na chvíle strávené s ním a jeho myšlenkami, na chvíle, kdy odpočíval a mohutné ruce položil na své kulaté bříško. Vždycky propletl prsty a oběma palci točil kolem sebe, dokud se nesrazili. Lampu jeho přítomnost těšila i to, že si na ní po tolika letech vzpomněl. Jeho zájem do ní vlil tolik energie, že se štěstím opět rozblikala. Vidíš, hned je lépe, že? Usmál se starý pán a posadil se na lavičku. Mám tě rád, ty hloupá, to víš, že jsem na tebe nezapomněl. Byl jsem daleko, nemohl jsem přijít dřív. Zašeptal a hlas se mu rozechvěl. V Lampě samým štěstím luplo, jako by se uvolnily všechny nahromaděné smutky a rozsvítila se tak mocně, že ozářila celé vlakové nádraží. Její krásné žluté světlo probudilo ostatní lampy ze spánku. Nebyla už sama. Potřebovala si jen připomenout, v čem je její skrytá síla. Když září a je šťastná, září i ostatní s ní. Tak vidíš, řekl starý pán a rozplynul se. A lampa? Ta tam šťastně září ještě dnes. To byla ale krásná pohádka, povzdechl si Hafík, kterému se už zavíraly oči únavou. Jonášek měl radost, že se Hafíkovi pohádka líbila a trošku ho mrzelo, že ho neslyšela maminka, jak pěkně příběh četl. Když čte domácí úkol nebo ve škole, je nervózní ze strachu, že něco pokazí a většinou se díky tomu tak i stane. Tím strachem si chybu přivolá. Když ale čte pohádky nahlas Hafíkovi, ničeho se nebojí a čte hezky plynule bez koktání a zbytečných oprav. Už se začaly klížit víčka i Jonáškovi. Zavřel tedy knížku a přitulil se k Hafíkovi. Baterku nechal raději svítit. Ne, že by se bál, ale kdyby se třeba bál Hafík, vždycky je lepší vidět, že má vedle sebe někoho, kdo ho ochrání. Ve tmě se po ochráncích kouká těžko, když není nic vidět. Baterka tak jako tak velmi brzo sama zhasla. To už ale Jonáškovi, totiž Hafíkovi, pranic nevadilo, protože už oba spali a nechali se unášet do říše snů. Hafíkovi se zdálo o krásné lampě na vlakovém nádraží.